Čau, čau, já vás vítám u nového videa. Po dlouhý době natáčím video, je to z toho důvodu, že já mám teď mobil na nabíječce, takže vám to nemůžu ukázat, ale tadyhle ten router, který je vedle mě, tak funguje jen od 8:30 do 1, kdy já jsem ve škole, ale dneska ne, protože jsem nemocnej. A nebo i to až od 7 večer. Proč si nenatočím, když jsem doma, pak to videa a v 7 je nevydám? Je to z jednoho prostého důvodu, protože já buď na to zapomenu, nebo prostě budu na to. Já se vám chci strašně omluvit, takže přijměte moji omluvu a možná nebudu dál natáčet, ale zase někdy další video natočím. Tak, čau.